To nefunguje. Dobrý den, tady Štěpán Toníček a potřebuju vědět jednu otázečku, je to taková malá soutěž a jestli byste nevěděli, no 20krát, počkej, no to budete vědět určitě, v Mekáči, znáte Mekáč, McDonald, ne? No, ano. Tak tam stojí nějaké ty cheeseburgery 20 kč a já bych... Ano. Prosím? No, tak skočilo. 20 korun a 20x 2000 cheeseburgerů. Věděla byste to? To jako kolik by to stálo, nebo co potřebujete? No, 20x 2000. Takhle teoreticky. Takže jako 20x 2000... Já u sebe taky nemám. 40 000 cheeseburgerů a to chcete vědět, kolik stojí, nebo? Ano. Kolik stojí 40 000 cheeseburgerů po 20 korunách, ano? Ano. Stálo 800 000. Aha. Kolik? 800 000. Je, no, tak prodám karavan a... No dobrý, tak já vám moc krát děkuju, ale budu vám muset říct, že jste právě vyhrála 500 korun. 500 korun a nějaký cheeseburger k tomu? Ne, jenom... Ne, jen tak. Je to soutěž ohledně firem a váš pan ředitel už se zúčastnil, podepsal smlouvu a my takhle voláme. Před chvíli si paní vydělala 5000. GM Bank. Po spojení bude jedna slečna se zeptá na vaše jméno a telefonní kontakt. A tomu se domluvíte. Takže držím palce a nashledanou. To musela mít jestli fakt tohle to šéf neudělal, nebo něco takovýho. Majkyčův začal ti svítit mobil, vole. Já to koukám. Tak dělej, jak to půjdu.